Takže žilva lidi, to jsem opět já, Creepers News 8. Takže žilva lidi, to jsem opět já, Creepers News 8 a vítám vás u dalšího vlogu. A momentálně se teda nacházíme na naší zahradě, možná, že to je trošku blbě osvětlený, protože už je večer a já teďko zima je u mě úplně ráno. Teďkom je furt je vedro a nejenom je zima. Nemůžu momentálně natáčet v koupelně, protože... No prostě už je večer, takže už v koupelně natáčet nemůžu, brát to takhle, takže natáčím venku. A hned, za začátku tohletoho vlogu jste si na mě určitě mohli všimnout docela nové změny. Mám nový boty, vidíte to, mám opravdu mám nové boty, vidíte to, to je to. Ale ne, dělám si z vás burák. Mám právě dneska jsem by se byl ostříhat u kadeřnice, ale bohužel jsem si zapomněl foťák a prostě už jsem tak neměl nějak chuť to točit a potřebovat s tím ty kadeřnice. No, takže mám nový účest, to bylo téma číslo 1. Téma číslo 2. Teďkon jsem si nedávno vlastně založil takovýhle sešítek, mám tady napsáno prostě vlog 8, tady k tomu různý čmáranice, takže vlastně, když mě něco napadne, nějaký téma, nějaký vhodný téma do vlogu, je vážně zima, tak si to zapíšu do takového sešitku, myslím, že je to docela dobrý nápad, takže vlastně už nebudu zapomínat témata právě těch vlogů, takže možná, že by se to teoreticky dalo nějak. No prostě no, to je ten sešitek, takže už to nebudu zapomínat ty zajímavý témata, takže se těšte na možná ještě zajímavější témata. Nevím, jestli byl zrovna zajímavý téma to, že mám nový účast, nicméně hlavně jsem taky další téma chtěl říct, že mám to je ten sešitek. Hrozná zima. Tak, další téma je, mohli jste si takovou poslední dobou všimnout, že jsem smazal ten dlouhej epic vlog, to jak tam právě jdu se ostříhat, ne teďkon se ostříhat, to už ještě předtím, tak ten jsem smazal z důvodu, že bych docela rád získal partnerství s YouTube a možná, že bych to dokonce udělal přes Social Blade. Kdybyste chtěli vědět, co je to Social Blade, tak to je vlastně stránka, na který si kromě ostatních věcí, nevím, co se tam, jestli se tam vůbec dá ještě něco jiného udělat, když tak se to najdete na internetu, je tam vlastně možný získat partnerství s YouTube. Sice tam jsou ty videa o něco menší, ale zase... Sice tam jsou ty výdaje na ty... Komáři. Sice jsou teda videa na té stránce trošku menší, ale když chcete partnerství, tak myslím, že se to ostatním docela hodí. Příšerný, já s tím musím něco udělat. No, potom s tím něco udělám na konci vlogu. Tak, téma číslo... Počkat, já jsem řekl... To bylo téma číslo 2. Téma číslo 3. Téma číslo 3, tady máme menší změna kanálu. Mohli jste se taky všimnout, že konečně jsem se mi podařilo najít tak, to, jak udělat takový to úvodní video, na, když se podíváte na ten určitý kanál. Konečně jsem našel, jak to video udělat. Konečně jsem našel způsob, jak to tam vlastně také seřadit. Já jsem předtím myslel, že právě potřebuje toto partnerství s YouTube, abyste mohli udělat takovouhle blbůstku, prostě to úvodní video. Nevím, jestli to s tím má vůbec něco společného. Nicméně já jsem teďko zjistil hlavně, jak se to dělá od jiného skvělého YouTubera, teďko nevím, jak se. Čus, babi. Co? Nenastydnu. Tak, už mám tý zimě právě tak dost. Okej, okay, sice to není tak moc moje velikost, ale postačí. Jak je to možný, dítě tak hezké olecko, samozřejmě. Mimochodem právě, já mám se to asi radši mobilem, právě někdy kolem 7 hodiny, je ještě světlo, ono to vypadá, v té kameře to vypadá, jako kdyby bylo tak maximálně 3 hodiny odpoledne, jo, ale ono už je skoro 8. Tak dobře, další téma. Mám taky pár tipů na ty challenge, co vlastně můžu udělat k těm 40 odběratelům a taky, protože je to docela poslední dobou kámoši to dělají taky hodně. Myslím ty challenge.
Takže mám pár teda návrhů a ten první návrh je, že bych se teda, podle mě už je to docela okoukaná challenge, Chubby Bunny. Nevím, jestli to teda přesně kolik to dělalo lidí, nicméně vzhledem k tomu, že už to dělalo několik mých kámošů, taky to dal na YouTube, tak to Chubby Bunny už se mi moc nechce dělat, je to vlastně o tom, kolik si narvete marshmallownů do huby a pokaždý, když si narvete další, tak řeknete Chubby Bunny. A já mám takový návrh, že bych vlastně mohl zkusit to, ne zkusit to s marshmallownama, takhle, a že bych to zkusil třeba s chlebem, že bych si koupil bochní chleba, nakrájel bych si ho na tak 2 centiáky tlustý kusy a čím víc prostě těch kusů si narvu do pusy. Nevím, jestli by to bylo dvakrát příjemný, ale teda challenge je příjemná. Další můj nápad, který není podle mě už ještě tak úplně úžasný, je, že bych strčil hlavu do kýble s ledovou vodou, že bych si vzal kostky s ledem, dal bych je do kýblu, potom bych to ještě zalil studenou vodou a že bych do toho strčil hlavu a zkusil bych, jak dlouho to vydržím. Jo, to je tak jeden nápad, co je další nápad, si musím podívat. Jo, potom tady mám ještě jeden nápad, že bych zkusil takzvanou baby food challenge, je to o tom, že musím komáři. Tady vidíte, že opravdu už je večer, protože už se slítávají komáři. Že bych zkusil vlastně třeba s Nilkem LP, že bych zkusil vzít si lžičku, kterou jí malí děti, prostě mimino tak do maximálně 3 let. A zkusil bych s tím jíst takový ty úplně dětský stravy, prostě takový ty promimino, takový ty výživný, jako typu hip, nebo nevím, jak se to vysloví, takový to hip. A podobný prostě takovýhle přesný dávky a musí se to vždycky jako dát do pusy, polknout a můžete u toho mít maximálně vodu. To je další návrh, to bylo další téma, já už ani nepočítám. Tak, to bylo další téma. Tady mám téma, tady původně bylo jedno téma, děsné vedro. Že prostě poslední dobou je přece září a už by měla být podzim a pořád jsou děsný vedra. Tady vidíte, jak se může člověk zmýlit. Paš, já mám pocit, jako kdyby bylo minus 10 stupňů. Ok, je to tátova bunda, ale poslouží taky, ale já myslím, to je podzimní, jak se zmýlím. No co. Tak a opět, na konci, jako, každé, jako na konci každého vlogu, si ukážeme... Si ukážeme nějakou reklamu. Tačí hrozně tady, takhle jste překloněný. Ukážeme si opět nějakou reklamu. Dneska to je poměrně dobrá reklama. Minulém vlogu jsem se docela vyzlobil, takže dneska tady máme reklamu od Airbank. Jo, počkat, momentíček, já vlastně takhle nemůžu komentovat. To byla minulé velká chyba. Teď jsem trošku uprskal ten mobil, snad to nevadí. Jinak, já si to vezmu přesto. I'm a genius. Nevím, jak to udělám s těma sluchátkama, to je jedno. To tričko je asi o 2 čísla, nebo možná víc. Jak vám mohu pomoci? Splácet méně, kratší dobu. Ale vy jste u nás podepsal půjčku na 2 roky za určitých podmínek, takže s tím vám nepomůžu. Jak vám ještě můžu? Nepomůžete, tak mu s tím pomůžu já. A jak asi? Mohl by si převést půjčku k nám? A co bys toho jako měl? Splácel by méně a kratší dobu. Sám jste méně kratší doba. Převeďte si půjčku z jiné banky k nám. Můžete splácet méně a kratší dobu. Airbank, i banku můžete mít rádi. Takže já jsem teď momentálně zjistil, že já jsem vlastně před chvilkou, jak teď byl vlastně ten střih na tu reklamu, tak já jsem už to točil i po té reklamě a už jsem se to vlastně chystal ukončit. A teď, když jsem to vypínal, zjistil jsem, že ta kamera už je chcíplá, že už prostě netočí, že nevím proč, ale prostě ten mobil zhasnul. Jako ne, že se vypnul, ale zhasnul. A přestalo to natáčet úplně. Já doufám, že to teď natáčí. Zatím to natáčí, dobře. Takže... Tahle ta reklama byla celkem fajnová. Já jsem tam měl jako když ještě potom místo, jak to teďkom prostě dotáčím, jak se mi to prostě náhodně ustřihlo, tak jsem tam říkal, že tahle ta reklama se mi celkem líbila, protože myslím, že byla prostě rychlá, stručná, myslím, že některý z nich jsou docela vtipný, i když teda osobně se mi
reklamy na banky moc nelíbí, nicméně tato asi se mi ze všech reklam na banky líbila nejvíc. Takže já jsem momentálně v nejvyšším stádiu mrznutí, jaký může být v září, to znamená, kolik může být jako v stupňu, nevím, nicméně já už jsem teď vážně zmrzlej, teď dneska se to pokusím, teď dávám do počítače, sestříhám to, udělám z toho film, přes noc se nechám uploadovat a omlouvám se vám, že teď těch 5 dní vůbec nebyly vlogy, měl jsem docela dost práce, jak teď vlastně začala ta škola, tak znáte to, první dny ve škole jsou ty nejhorší, prostě se aklimatizovat, zabalit sešity, balení sešitů je to největší zlo, co může být na začátku školního roku, balení sešitů, zakládání nových sešitů, příšerné. A to bylo trošku osobnějšího tématu, ale no takže tohle bude asi do tohoto vlogu asi vše. Přeji vám... Takhle to je mnohem lepší. Připadám si jako nejfake. Toto bude do tohoto vlogu asi vše. Doufám, že přežíváte ten začátek školního roku alespoň líp než já. Poněvadž mě začínalo docela blbě. Jsem unavenej. Ten režim, prostě to vstávání je to nejhorší krom toho, že mi v noci do pokoje přiletěl komár, takže jsem celý poštípaný, to je příšerný, svědí mě celé tělo. Štípnu mě do prsu, to znamená, že jsem tak nesymetrický, že vám to nateklo. Takže přeji vám úspěšné přežití začátku školního roku a tím pádem vlastně už úplného konce prázdnin. Já se s vámi tedy asi opravdu loužím. Přeju lepší začátek školního roku, než mám já, to se opakuju. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Pokud se vám líbilo, dejte toto video, dejte mi odběr. Pokud se vám toto video nelíbilo, nedávejte dislike a napište urážlivý komentář, nebo ten dislike dejte. Já se s vámi tady tímto opravdu loužím a... Mňau, mňau.